Příští měsíc uplyne rok od začátku ruské invaze na Ukrajinu speciální summit Global Peace Formula Summit. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský chce při téhle příležitosti uspořádat mírový summit, na kterém hodlá rozvinout svůj desetipodový plán, jak ukončit válku. Zelenský už dřív řekl, že Ukrajina bude požadovat, aby byla obnovena její územní celistvost, aby se ruská vojska stáhla z jejího území a aby vzniknul tribunál, který bude soudit ruské válečné zločiny. Rusko už ale dalo najevo, že právě na tyhle podmínky za žádných okolností přistoupí a mezi tím opakovaně útočilo na ukrajinské civilní cíle. Jaký mírový plán by tedy mohl uspět? Pro a proti Lukáše Matošky. Našimi hosty tady ve studiu plusu jsou ředitel Východoevropského programu Bezpečnostního centra evropské hodnoty a bývalý mluvčí delegace Evropské unie v Kijevě David Stulík. Dobrý den, vítejte. Dobrý den. A bývalý ministr zahraničních věcí z ČSSD Lubomír Zaorálek. Dobrý den i vám. Taky dobrý den. Či. Pánové, na úvod mám stejnou otázku na oba. Začněme od vás, pane Stulíku. Je ten Zelenského desetibodový plán cestou k míru? Tak z ukrajinského pohledu je to ten pouze jediný možný plán, který je pro Ukrajince akceptovatelný. Samozřejmě, odpověď nemůže být čistě ano, ne, protože tam spousta ale. A to nejdůležitější ale k tomuto mírovému plánu je postoj Ruska, protože ten plán před, předpokládá řadu bodů, které jsou pro Rusko neakceptovatelné. Ale z ukrajinského pohledu a řekl bych i možná z pohledu řekněme demokratického světa, tento plán je tím řekněme, logickým a právním postupem, který by mohl k tomu míru přivést, ale samozřejmě, když na něj Rusko přistoupí. Děkuji, pane, za Orálku. Podle vás je to jak je Zelenského plán cestou k míru? No, já bych řekl jednak, že já souhlasím s tím, že nebo si umím představit, že Ukrajina potřebuje připomínat světu, že je státem, který byl napaden a že Rusko je agresor. A tohle potřebují sdělovat, protože jsou závislí že, na té pomoci západu. A tohle chtějí a dělají to teda dokonce ta, tahle stránka, ta stránka sdělovat toto světu, co jim opravdu daří. A já to beru jako další krok, kdy oni dávají najevo, o co tady jde, aby se to všichni uvědomili, dokonce i svolat ten summit, aby to prostě všichni slyšeli, o co tady kráčí. V tom vidím smysl toho plánu. Nemyslím si samozřejmě, že ten plán je, může být zárodkem nějaké dohody, protože vlastně tak, jak je to tam postaveno, že se musí Rusové vzdát těch území a že mají platit na preparace, tak to, je, to připomíná státy po kapitulaci, jo, který prohráli válku a to, takové situaci Rusko není. Navíc taky ten fakt, že podmínky pro účast Ruska jsou tak tvrdě postavené, že se nemají šanci, že u toho nemají být. To je jako Versailles 2019, kdy Němci u toho nebyli a pak známe ty důsledky, když se nejedná ani s těmi, kteří byli poraženi. Ale pozor, Rusko poraženo nebylo. To znamená, podle mě takováhle dohoda by musela vznikat jinak. A navíc summit, myslím, ani není pro to vhodný, vhodný terén. Pánové, určitě to všechno rozebereme. Na úvod vám oběma děkuju. Pane Stulíku, vy jste sám připustil, že Rusko už dalo najevo, že takovýhle mírový plán prostě nepřijme. Jaký má tedy ten plán vůbec smysl? tak ono je důležité se podívat na jeho složení. A já bych řekl, že ukrajinská strana velice inteligentně a i strategicky vybrala následovnost těch jednotlivých bodů. První tři body se týkají globálních témat, hmm. globální jaderné bezpečnosti, energetické bezpečnosti a potravinové bezpečnosti. A tím chce ukrajinská strana ukázat vlastně světu, že to není pouze rusko-ukrajinský konflikt, ale že to je záležitost globálního významu, která ovlivňuje stabilitu v jiných zemích. Například kvůli potravinové bezpečnosti. Takže z tohoto pohledu ten plán je určen především, řekl bych, mezinárodním společenství a jak tady říkal pan Zaoralek, tak ano, je to ta snaha ukázat, že Ukrajina se snaží nějakým způsobem konstruktivně hledat cestu k míru a snaží se ukázat, že vlastně to je Ukrajina, kdo navrhuje nějaký postup, ale samozřejmě už dostali odpověď od tiskového mluvčího Putina a pana Peskova, že tento plán nebere na zřetel realitu. A ta realita je taková, že vlastně Rusko podle ruského výkladu by se muselo zdát ruských území. Těch anektovaných částí záporožské, Doněcké, luhanské a uh, chersonské oblasti a i Krymu. Což samozřejmě pro Rusko je neakceptovatelné. Je to tedy v tuto chvíli plán, ten plán, se kterým přišel prezident Zelenský, pokud tomu správně rozumím, kterým asi Ukrajina v danou chvíli neosloví Rusko, ale oslovuje jím mezinárodní společenství a v tomto smyslu ten plán smysl má, pane Zaorálku. Tak já už jsem řekl, že vlastně on má zřejmě určitý propagandistický význam, což zní tak pejorativně, ale tohle je fakt věc, která Ukrajincům jde. To, jak se prezentují, to je dokonce jejich silná stránka, takže člověk si říká, tohle není chyba. To, že oni dávají najevo, vysvětlují, o co se jedná, upozorní na ty důsledky, to není mínus. To je prostě. A na druhé straně, já si myslím, že to není jenom propaganda. Mně připadá, že teď jde o to, že. A připadá mi, že je důležité, že teď se vlastně objevuje více takovýchto mírových návrhů. Dokonce mám podezření, že byly možná i svým způsobem iniciovány. Můžu si představit, že Amerika mohla vyzvat k tomu, aby třeba Ukrajinci takhle se psali, jak si to představují a s tím, že budou chtít, aby se o tom teda mluvilo. Ale teďka včera třeba ve Washington Post byl článek, který říká, že americká administrativa je vlastně rozdělana na tři skupiny. Jedna z nich, minister obrany Austin, ten vlastně je stoupencem toho názoru, že Rusko třeba ochromit, to je blízko tomu představě tady toho hmm. plánu Zelenského, že vlastně to je vlastně téměř kapitulace ruská a pak při, třetí podmínek. Ta druhá třetina vlastně americké vlády je nakloněna plánu Kissingera, ve kterém, který je založen na tom, že by se mělo Rusko stáhnout na úroveň před únor 14. a 24. a mělo by se hledat způsob, jak jednat. On mluví sice o těch mezinárodních referendech u těch sporných území nebo území, které oni učinili spornými, s tím, že to je samozřejmě složitá věc, ale je to, říkám, třetina vlády by podporovala tady tuhle variantu hmm. a třetina americké vlády údajně by podporovala variantu vyměnit Donbass za Krym. To je, to je, zajímavé proto, protože tohle není jenom toho svědectví včerejšího Washington Post, ale před pár dny o tom mluvil taky Michael Foe a další, takže máme víc svědectví, že se tahle debata vlastně vede. A mně připadá, že to, dejte na stůl představy, dejte na stůl tyhle plány a hledejme cestu, jak z toho ven, je dost důležitá věc. Takže to, jak říkám, takže to není jenom PRové cvičení. Mně připadá, že v tom, jak tady máme teď tyto mírové plány, tak jde vlastně o víc. A dokonce si myslím, že v tom Kissingerově plánu, protože tady v Česku slyším takovou kritiku, co to Kissinger povídá. Já si myslím, že tady nejde o Kissingera, tady jde o víc. Kissinger tady vlastně reprezentuje nejenom sebe, ale celou realistickou školu mezinárodních vztahů. Tady by stejně tak mohl být John Berzheimer nebo Kevin Root. Čili nebo reprezentuje určitý přístup k mezinárodním vztahům. A... Ano, ano, Kishore, a další prostě představitele téhle realistické školy. On za ně vlastně, hmm. jako kdyby se svým známým jménem formuluje tady tenhle přístup, který je založen na tom, že se respektují zájem státu a podobně. Mně jde o to, že tady, tady nejde o to napadat Kissingera, jak jsem zaregistroval u nás, ale jde uvědomit si, že a vzhledem k tomu, co říkám, že to je věc, která se debatuje, je Dokonce, jak říká Michael Fow a další, je to věc, které se víceméně. Dobře, si... tak se na to, s čím právě vámi zmiňovaný bývalý americký minister zahraničí Henry Kissinger přišel za mě On tedy napsal, že teď je ten čas pokusit se zahájit skutečná mírová jednání, která ovšem budou počítat i z ústupky ze strany Ukrajiny. Co vy na to, pane Stulíku? Tak tady vstupuje do hry velice významný hráč a to je ukrajinská veřejnost. A Minulý týden byly zveřejněny nové průzkumy, nakolik je ukrajinská veřejnost ochotná přistupovat na nějaké územní ústupky. A uh, je to 85 Ukrajinců, kteří říkají, že Ukrajina nemůže udělat žádné ústupky, a to včetně Krymu i Donbasu. A 85 je to, 8 ukrajinců, ukrajinců říká, nepostoupíme ani z Oni území. Oni vlastně tím negují to, co tady navrhuje pan uh, Kissinger. A to je věc, kterou. Uh, Ukrajinský politický establishment, především prezident Zelenský, musí brát v potaz a nemůže nějakým způsobem i být náznakem mluvit o nějakých ústupcích. On to řekl, když měl to první vystoupení před G20, že Ukrajina nemůže dělat žádné kompromisy ohledně územní celistvosti, celistvosti a nezávislosti. A to je prostě červená čára, za kterou ukrajinská strana nepůjde. Z druhé strany zase my slyšíme od řady západních představitelů, Včetně našich, že vlastně to bude Ukrajina, kdo si má určovat parametry nějaké budoucí mírové dohody. A je tam veliká opatrnost, aby to nevypadalo, že vlastně Západ tlačí Ukrajinu k těmto ústupkům, protože potom to veřejné mínění, které je nyní nejvíc proevropsky nakloněné za celou dobu ukrajinské nezávislosti, by vlastně mohlo nějakým způsobem to považovat za zradu Západu. Takže to jsou ty omezení, které my musíme brát v potaz a myslím si, že právě to, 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 ten názor veřejnosti je tím hlavním limitujícím faktorem, aby se nějaká jednání tak, jak jsou navrhována nějaké územní ústupky, aby se uskutečnily. Tak Henry Kissinger si asi může sám za sebe navrhovat, co chce, ale je tady ten podstatný rozměr celé věci, který teď zmínil pan Stulík, že většina Ukrajinců by něco takového nikdy nepřijala. Je tedy vůbec o čem mluvit, pane Zaurálku? No samozřejmě to vidíme na tom, jak se o tom mluví a jakým způsobem ta debata probíhá. Takže než o tom, o to, tento probíhá vlastně, to, co se ptáte a můžeme to sledovat. Protože to je tak, jak tady bylo řečeno, ta schopnost Ukrajiny čelit tomu konfliktu je dána tím, co Ukrajině dodáme. A podívejte se třeba na poslední jednání, to byla ta návštěva pana Zelenského ve Washingtonu, která byla, podle mě morálně to bylo vítězství a velký úspěch Zelenského, ale v té věcné oblasti si myslím, už to tak jednoznačné není. Jak to, že ne? No, protože, tak si vemte třeba tu českou konferenci, která proběhla potom a co tam řekl Joe Biden protože předmětem debaty bylo, ta, ta ponechám ponechávám stranou ty, ty patrioty, jo, teda, které jsou samozřejmě, to je jedna baterie patriotů, to je tak na ochranu jednoho města a navíc teď se ukazuje, že až v roce 24 a podobně, takže to je opravdu nic. Jako si řekná. Obrané systémy, ano, které ale, ale, američané dodávají na ale, Ukrajinu. Ale, si ano. američané uvědomují, že to skoro nejsou schopni dodat, že jo. takže nej, v roce 2024, tak si vezměte vzhledem k tomu, jak to naléhavé, jak je to celé teda určité zklamání, jako, že, to, že, to, je, že se to takhle spožďuje a navíc je to poměrně malinká dodávka jedné baterie nic neřeší. A teď teda podstata věci. On přece chtěl, a to bylo důležité, dokonce to zaznělo na té tiskové konferenci. Dokonce... Prezident Zelenský to chtěl. Ano, uh -huh. no ne tohle chtěl, tohle bylo splněno, ale říkám, tak, tak že to bude do nejvíc, nejdříve v roce 24. Skoro bych řekl pozdě. A druhá věc je, že vlastně ten, ta debata věcná byla, že Zelenský chtěl další zbraňové systémy. Chtěl rakety s dalším doletem. A vzpomeňte si na to, co řekl Joe Biden na té tiskové konferenci, což mě připadalo jako jedna z nejdůležitějších momentů. Joe Biden tam řekl toto. E, v tom, Nemohu ustoupit ani opýt, protože my dodáváme, my pouze uhradíme ty náklady, uhradíme a zároveň dodáme to nejnižší na obranu, tu, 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 tu základní. Ale nebudeme dodávat žádné další systémy, jako třeba rakety s dalším doltem a podobně. Proč? Protože bych tím porušil dohodu, kterou mám v alianci. A soudržnost aliance, soudržnost a dohoda se spojenci je základ. Takže vlastně tam bylo řečeno ze strany Bajna něco, co mi připadá strašně důležité, že dohoda v Alianci je základ i pro to, co může a co nemůže být dodáno na Ukrajinu. A proč je to tak důležité? Protože ta podstata té dohody je v tom, že se nemohou dodávat zbraně které by mohly, že taky, taky Ukrajinci vlastně nesmí používat ty zbraňové systémy HIMARS a tak, aby jim zasahovali Rusko a podobně, hmm. že tam je ta limita a odmítají dodat cokoliv, co by mohlo. To znamená, oni jasně dávají najevo to teda sdělují i těm Rusům, že oni vlastně NATO a aliance v žádném případě se Omezuje se pouze na to, že pomáhá Ukrajině chránit své vlastní hranicích, ale nepočítá s tím, že by, nebo naprosto jakoby hlídá si to, že se to nesmí stát útokem na Rusko a nějakým dalším. Jasně. To znamená, ta představa, že Rusko musí být zničeno, taková ta představa, že výsledkem toho konfliktu bude, že Rusko bude Putin padne, tak tady se jasně říká, tohle není cíl aliance. A proč to není cíl aliance? No, mm. protože je to nebezpečné. Protože vlastně eh, Spojené státy podle mě se hlásí k té odpovědnosti nejenom, že se odohánějí o tím aliancí, ale říkají, tady vlastně by mohla začít velice nebezpečná eskalace. Proč? Protože Rusové ve chvíli, víte, Rusové, kdyby přistoupili na tyto podmínky, které dává to, Rusové, kdyby se stalo to, že začnou ustupovat, nebo kdyby se vzdali těch území, tak de facto by to znamenalo, že by přestali být mocnost. Což by v Rusku podle mě takovou reakci, že by, to, že by se z toho stal existenční zápas. Přesně to. Rozumím tomu, o kterém jak to řekl Putin, že takové Rusko nemá cenu, aby svět existoval a to pak umožňuje použití nukleární zbraně. Pane Stolíku, vzhledem k tomu, co tady teď řekl pan Zaorálek, nebude muset Ukrajina nakonec rezignovat na tu představu, že Rusko vyžene ze všech svých území? I vzhledem k tomu, že ta západní podpora, jak jsme slyšeli, má svoje limity a možná se to ukázalo i během té nedávné návštěvy prezidenta Zelenského v Americe tak opět ukrajinská veřejnost nemá pochyb o tom, že se to podaří dříve nebo později. Že se podaří osvobodit celou vyhn Ukrajinu. Vyhnat ruskou armádu z celého území Ukrajiny v hranicích z roku 1991. A samozřejmě... Tedy včetně Krymu. Včetně Krymu. A samozřejmě je tam to vědomí, že spojenci mají nějaká omezení, co to ty rakety dalekého doletu, nebo určité druhy obrněné techniky, jako jsou tanky. Ale nicméně i v tomhle ohledu vlastně už se dnes Ukrajincům daří zasahovat cíle hluboko v týlu nebo v území Ruské federace. Můžeme si vzpomenout nedávné útoky na letiště v Rusku, odkud startují strategické bombardéry, které vypouštějí rakety po ukrajinských městech, takže to byl legitimní cíl zničit tyto letiště nebo tyto, tyto, tato letadla a udělali to tak, že vlastně předělali drony z 80. let tak, aby měli daleký dole, takže oni jsou schopni v omezeném prostoru nebo s omezenými prostředky i bez té západní pomoci tyto cíle zasahovat. Také před asi dvěma týdny byla poprvé zveřejněna informace, že během jedné takové mise jedno speciální komando ukrajinských vojáků zahynulo. Takže tím Ukrajinci také de facto potvrdili, že operují na ruském území. A myslím si, že tady Kromě těch dodávek zbraní, které by chtěli použít na zasahování cílu v Ruské federaci, se poměrně úspěšně daří argumentačně vysvětlit představitelům západu, že jsou to legitimní útoky, protože je toto to vojenské zázemí, které ruská armáda používá k pokračování té agrese na území Ukrajiny. A když se podaří to zázemí omezit, ochromit, tak samozřejmě potom i ta efektivita ruské armády na ukrajinském území bude nižší. Já jenom připomenu, Takže... ano. Takže tohle byla taky jedna taková červená čára, o které Rusko tvrdilo, že jakmile začne docházet k těmto útokům, tak Rusko podle vlastní bezpečnostní doktríny si může vyhrazovat právo nějakým způsobem použít jaderné taktické zbraně, což se nestalo. Takže to zase posunulo tu červenou čáru v těch vztazích Rusko-Ukrajina-Západ-Rusko zase o trochu dál. V dnešním pro a proti diskutují ředitel východoevropského programu Bezpečnostního centra Evropské hodnoty David Stulík a bývalý minister zahraničních věcí. Z ČSSD, Lubomír za Orálek. Posloucháte Pro a proti. Dva hosté, dva různé pohledy. Atraktivní názorové střety najdete také na webu plus.rozhlas.cz, v aplikaci Můj rozhlas a v dalších podcastových aplikacích. To, co teď říkal pan Sulík, mi připomnělo, jak se nedávno vyjádřil prezident Zelenský a sice, že Ukrajina tím, jak efektivně se brání ruským agresorům, vlastně zbavila Západ určitých obav z Ruska a že dneska Západ toleruje i některé ukrajinské útoky na ruské území a řada západních politiků i tyto útoky považuje za legitimní. Nedošlo tedy k určitému významnému posunu od čtyř. 20. února a nemůže se to nakonec, pane za orálku, vyvinout, takže Západ prostě bude Ukrajinu podporovat tak dlouho, dokud skutečně neosvobodí celé svoje území. Já si myslím především, že tomu neodpovídá ta situace na bojišti. Jako ona tam, do, probíhá samozřejmě nesmírně náročná opotřebovávací válka, kde podle mě obě strany bojují s problémy, co se týče munice a podobně, to je nesmírně těžká, kde jsou, mají určitě problémy na obou stranách, ale není to prostě tak, že by Rusko prohrálo. Jako Ono sice neuspělo v tom, že ta jeho původní akce FSB, tedy nástupkyně KGB, která měla v rukou tu první akci Kiev a podobně, ta nedopadla, ta skončila špatně. To vlastně i teď Putin se Šojgu, na tom zhromáždění velitelském otevřeně říkají, že udělali jsme chyby, jako musíme se z toho poučit, jako v roce 41, ale to všechno říká, zvládneme, dokonce posilují armádu, že jo, říkají, budou zvyšovat armádu z milionu na milion a půl. Je to jádro profesionální z 200 tisíc na 700 tisíc vojáků, takže tam sděluje prostě všechny kroky, které budou udělat, ale říká, ale my to samozřejmě máme pod kontrolou. Jako, a na té frontě, když vám jenom řeknu několik momentů, které tam člověk pozoruje. Po, pozorujeme nesmírně tvrdou bitvu o Bachmut. Jako dneska se mluví o tom, že ta, že to, to je ta bitva o Bachmut, která je největší po bitvě u Mariupolu vlastně hmm. rozsahem. Je, Že i smysl byl v tom, že Rusové potřebovali stáhnout ukrajinské síly, které se do určité míry v té chvíli chystali, že by mohli zautočit na tom na poroží, na Krym. To se jim ale povedlo. Ukrajinci museli tam stáhnout ty síly. Rusové získali dva měsíce a během toho vybudovali nesmírně masivní obranu v celé té oblasti, která je vybudovaná prý tak důkladně, že vlastně činí ten terén neprostupný. A druhá věc je, když si vezmete, že rusové tím bombardováním těch cílů energetické a kritické infrastruktury na Ukrajině zasáhli, jak jsem četl, 35 tisíc cílů, tak vlastně to je další věc, kterou oni zaměstnávají prostě síly Ukrajiny. Pokud dovolíte, tady, rád bych na to ano. nechal zareagovat pana Stulíka. Nehrozí, že dřív než se ukrajinským obráncům podaří ruského agresora vyhnat úplně, že bude do té doby velká část Ukrajiny úplně zničena? Tak to se děje. A například včera ukrajinský premiér zveřejnil nová čísla o škodách způsobených Ruskem, a už je to částka 700 miliard dolarů, která narostla dvojnásobně za několik posledních měsíců, a to jsou právě ty útoky na tu klíčovou infrastrukturu, tak samozřejmě k těm uh, devastacím bude dále docházet. Ale opět, já tady použiju zase ten argument ukrajinské veřejnosti a veřejného mínění. Oni s tím počítají a jsou ochotní právě i tu cenu za to zaplatit. Opět nějakých 90 Ukrajinců s tím počítá a bere to jako určitou daň za to, že vlastně ve výsledku Ukrajina zvítězí v tomto konfliktu s Ruskem. Takže... A západ do tohoto Ukrajině vůbec nemá mluvit? byť Ukrajinu podporuje a pravděpodobně by se bez něj už neudržela? Tak já si myslím, že Západ tady především zatím nabízí takovou okamžitou uh, humanitární pomoc nebo pomoc s obnovováním, řekněme, té klíčové infrastruktury, energetické, dopravní a tak dál. Uh, ale samozřejmě je to především věc Ukrajinců, jak dál chtějí vést tento, tento obraný boj. A pro, to je opět v Ukrajině, o tom nikdo nemá pochyb, že to je boj o přežití. Takže nějakým způsobem ten boj o přežití zastavit by znamenal, že Rusko by získalo čas na to zase získat síly, vybudovat nový potenciál, vybudovat nové jednotky, mobilizovat více zdrojů a potom znovu zautočit. Takže tady z pohledu ukrajinského jiná alternativa není a Západ maximálně může k tomu říkat svůj názor, ale nemůže nějakým způsobem Ukrajince nutit ten názor změnit. To je velmi silný argument, který je tady na pozadí, pane za Orálku, že je to přece napadená země, která by si sama měla rozhodnout, za jakých okolností bude jednat s agresorem. Ano, ale e, ty náklady samozřejmě jsou gigantické. Neustále rostou. Ta země je zdevastovaná, je tam 9 milionů uprchlíků. De facto Evropa každý měsíc musí dotovat rozpočet, jinak by se zhroutil rozpočet Ukrajiny. A se dokonce jsem zaregistroval někde v zahraničí, někdo použil ten výraz, že Ukrajina se do toho stavu, který, jak se říká v angličtině, beyond repair. Že už se to v podstatě nedá ani... Nedá se to nedá, opravit, vrátit. Máte, máte, mnoho příkladů zemí, které se válkou dostaly do situace, ze které už potom se nedostali. Vemte si, Británie bojovala ve, ve dvou světových vládkách, zaplatila zatím, že ztratila pozici mocnosti, protože se vlastně z těch válek nikdy úplně už ne, ne, nevrátila do té pozice, kde byla před nimi. to není tak jednoduché, že vy vlastně zem zrekonstruujete. My mám prostě mnoho příkladů, že tohle není tak jednoduché. A to, já ten Kissingerův plán není protiukrajinský. Já dokonce mám pocit, že v tom Kissingerově plánu já vidím to, že je třeba zastavit to dříve, než Ukrajina se odste v tom stavu beyond repair. Jako, že už to potom jako je skoro, že se s tím nedá nic dělat. Pane Stolíku. A, a, dokonce myslím, že to, je i, jako, že to je i vůči Evropě, protože Evropa je vlastně tady také ten, na jejímž místě se to děje a hmm. která vlastně je tím taky stahována. To znamená, tohle není něco, co míří proti Ukrajině. Rozumím. A navíc ještě, ještě musím vám říct jednu věc. Když se on říká, on říká kisín, že de facto Ukrajina můžeme říct, že je členem aliance. Tady je šance, aby prostě se zásadní část Ukrajiny rozvíjela jako nezávislá Stát na napojení na ali, nebo, nebo bude dále klesat někam do, do takové nížiny, že to prostě už nepůjde jako zprávit. Pane Stolíku, nemáte obavu, že čím déle ta válka bude trvat, tak tím budou větší dopady nejenom na Ukrajinu, ale vlastně na celou Evropu. Jak to vidíme, rostoucí inflace a tak dál, a že v důsledku toho začne klesat ta dosavadní podpora západu? Tak samozřejmě to riziko tady je, že ta podpora bude s pokračujícími náklady klesat, ale musíme si uvědomit, co by znamenalo to, kdyby ta podpora tam nešla. Kdyby Rusko, řekněme, dostalo Ukrajinu pod kontrolu. Zásadním způsobem by to potom ovlivnilo nás. A ty náklady potom pro nás by byly o hodně větší, než ty, které teď nyní dáváme, nebo tu pomoc, kterou dáváme Ukrajině. Pane Zahorálku, obracím se na vás jako na bývalého politika. Poprosím už jenom o stručnou reakci. Není na politicích, aby právě tohle, co teď pan Stulík řekl, vysvětlovali občanům, že kdybychom Ukrajinu přestali podporovat nebo ji nějakým způsobem donutili k nějakému nevýhodnému mírovému vyjednávání, že bychom na to nakonec doplatili sami? Nejde o vysvětlování, jde o to ujasnit si, co je náš cíl. Jo, v Afganistánu byl problém, že jsme vůbec neměli strategii a cíl, čeho chceme dosáhnout, dopadlo to katastrofou a obrovskými ztrátami lidskými, finančními. Tady je třeba si říct, co je cíl. Je ten cíl to, co říkají, máme zničit Rusko, a nebo je cíl zastavit tu válku? Tohle to si musí ujasnit politici a musí, musí mít představu, jak tohle dosáhnout. A Dobře. pak třeba i vůli, když se dohodnou s těmi ostatními. Realistická koncepce je něco, na co slyší mocnosti z různých zemí, nejenom tady v Evropě. Ano, říká bývalý ministr zahraničních věcí z ČSSD Lubomír Zaorálek, který diskutoval s ředitelem východoevropského programu Bezpečnostního centra Evropské hodnoty Davidem Stulíkem. Pánové, oběma vám děkuju za debatu. A od mikrofonu se loučí Lukáš Matoška.